Secesní tříhvězdičkový hotel Flora byl postaven roku 1881 rodinou Václava Skalníka, který byl zakladatelem krásných mariánsko-lázeňských parků. A proto se jmenuje hotel Flora. Hotel leží uprostřed lázeňského centra, asi 50 metrů od lázeňské kolonády s léčivými prameny. Hostům nabízíme komfortní ubytování v 69 dvoulůžkových pokojích ve standardním vybavení. V roce 2000 jsme v hotelu vybudovali nové balneocentrum, kde poskytujeme hostům komplexní lázeňskou péči a také wellness procedury. Stravování probíhá v hotelové restauraci, kde si hosté mohou vybrat z lázeňského menu a také rádi vyhovíme všem dietním požadavkům. Mariánské Lázně jsou jedním z nejkrásnějších lázeňských měst s bohatým kulturním vyžitím a jeho okolí nabízí hostům mnoho procházek a výletů. Názory a podněty hostů, především jejich spokojenost, jsou pro hotel Flora velmi důležité. Přijďte se o tom přesvědčit. Těšíme se na vaši návštěvu.